Já bych zakázal poprosit, jestli napsat uvedenou do svojí prezentace, která by mohla následovat. A co když nemůžeš? Tak smůžu. Mé jméno je Martin Štekl, na Twitteru Štiky.cz, jak už jsem říkal, a dnes bych měl něco o ORM, což tak nějak zase moc nesouvisí přímo, ale pokusím se to nějak do toho kontextu netel zasadit. Jenom se zeptám, kdo o ORM v životě nic neslyšel? A kdo ho nikdy nepoužil? Jo, výborně, celkem hodně. Jenom proč jste ho nepoužili? Já jsem si napsal něco vlastně něco lepší. Dobře, tak jenom, co to ORM je? V zásadě se jedná jenom po nějaký nástroj, který se snaží mapovat data z relační databáze do objektů, se kterými programátor prostě umí jednodušeji manipulovat, který ten program rozumí. A nemusí to být jenom databáze, databázy myslíme jakýkoliv zdroj dat. Můžou to být soubory, může to být nějaký restový, soap API. V zásadě všechno, na co si vzpomenete. Důležitý taky, co je, tak nejedná se o žádný framework, nejedná se o doktrínu, jedná se o programovací techniku, která akorát říká, jak přistupovat k tomu mapování těch dat do těch objektů. Já se pokusím, nebo budu v téhle prezentaci řešit pouze data a jejich mapování, protože logika, která je v triggerech nebo v funkcích, v zásadě programátora, který programuje s těma objektama, tak nezajímá. To je věc databáze, aby si ty integritní omezení nějakým způsobem řešila. Já chci jenom data, chci je ukládat, chci je načítat. Projdu několik základních vzorů. Martin Fowler je popsal ve své knize. Jedná se o tyhle ty čtyři vzory. Každý má své specifika a ty první dva se dají a je vhodný je kombinovat. Stabilizace gateway, a jak už název napovídá, je objekt, který umožňuje přistupovat k objektům v rámci jedné tabulky, jednoho pohledu a nekouká na nic jiného. Tou tabulkou nemusí být přímo databázová tabulka nebo jediný view. Jedná se spíš o tabulku v rámci nějaký domény. To znamená, máme na konkrétní tabulku navázané nějaký číselníky, je možné je načítat samozřejmě s tím. Nemá smysl dělat samostatné načítání dalších objektů. Ten objekty tohoto typu vlastně obsahují čistě základní CRUD, neobsahují žádnou vyšší logiku, případná integritní omezení samozřejmě aplikační, pokud tam nejsou triggery, které by to ošetřovaly jako cizí klíče. Doménový objekt, který obsahuje ty jednotlivé data toho daného typu, tak obaluje čistě jenom ty data, který se má načtený z ty databáze, business logiku obsahuje, nemusí, může být vyhraněná úplně jinak. Důležitý, co je potřeba zmínit, nepracuje to s jednotkama z té databáze, ale vždycky je to kolekce těch položek. I kdyby se jednalo o jednu vyselektovanou položku, vždycky je to nějaký pole nebo nějaký jiný typ kolekce. Nějaký UML-ko. Tady vlastně ta osoba je jeden ten prvek z té tabulky nebo z toho pohledu, má nějaký jednoduchý atributy. Není potřeba tam uvádět žádný IDčko, protože to je v podstatě čistě databázový. Programátora z větší části ani nezajímá. U třeba uživatele může, případně v rámci editace určitě. Ale zajímá ho maximálně, když chce dohledat nějaký prvek, když chce dohledat pro podle nějaký jiný domény, nebo když chce updateovat tu konkrétní položku. Row Data Gateway a CS předchozí table data gateway často kombinuje právě z toho důvodu, protože pracuje pouze s jedním řádkem z té dané tabulky. Nepracuje s kolekcí, pouze s tím daným, s jediným daným prvkem. A zase obsahuje CRUD, ale už ne pro kolekci položek, ale pro jednu jedinou položku. A zase doménový objekt obaluje čistě data a základní logiku kolem. Funguje to dost podobně. Tady v tom diagramu akorát mám nějaký finder, který obsahuje teda tu logiku, jakým způsobem to vyhledává. A Parizon Gateway čistě obsahuje logiku čistě persistentní. Takže mám oddělený vlastně logiku, která ukládá. Parizon Gateway mohu obsahovat samozřejmě metodu delete.
podstatě řeší ten problém, aby programátor nepřišel do styku se SQLkem. Pokud možno nikde v té aplikaci, maximálně při implementaci těch konkrétních vzorů. DataMapper, jestli se nemýlím, tak ten používá Doctrina. Ta využívá přístupu k jednotlivým objektům, k těm položkám, ví, jakýho je to typu, ví, jaký tam jsou data a ví, na jaký sloupečky, jaký atribut té doménové třídy vlastně namapovat. Zase nemá žádný CRUD jako takovej, stará se hlavně o to mapování, a to znamená, že dostane objekt jako celek a provede s ním požadovanou operaci. Je nezávislý na konkrétní implementaci toho doménového objektu nebo té třídy pro ten doménový objekt. Jediné, co potřebuje, je nějaký rozhraní, přes který může do toho objektu vlastně nasypat ty data podle toho mapování, který sám zná. A obaluje zase jenom data, ten doménový objekt a doménovou logiku. Tady na obrázku máme nějakou databázi, který ten mapper přistupuje. Ví teda, jaká databáze vypadá, jaký tam jsou konkrétní sloupečky, ty bělokvazby. A ta osoba je nějakým způsobem nezávislá, obsahuje nějakou logiku, nějaké metody, ale už nezávislá na databázi. To znamená, že pokud se rozhodneme, že tam nebude nějaký mapper, nebo rozhodneme se změnit databáze a tím pádem celý mapper, tak prostě tady ten objekt to nezajímá, na něj v zásadě nemusíme šahat. Posledním vzorem je Active Record, která je asi hodně známá, pokud si někdo v začátcích implementoval nějaký vlastní rádoby DAO přístup nebo rádoby nějaký ORM přístup. Ten objekt združuje jak tu logiku pro tu persistenci, pro přístup k té databázi, to znamená, že má vědomosti o tom, jak ta databáze vypadá, jaký tam jsou konkrétní sloupečky a vazby, a zároveň obsahuje i nějak tu business logiku, zároveň ty data. Není to nějak rozčleněný, a do jisté míry by se to možná dalo považovat i za nějaký GOT objekt. Na druhou stranu, jak uvádím ten třetí bod, tak implementovat tady ten vzor je vlastně nejjednodušší pro toho programátora, sedne, vezme jednu třídu a všechno prostě má v tom jednom souboru a neřeší žádný rozdělování. Tady v zásadě akorát znázornění, že ta osoba přistupuje přímo k databázi nebo instance té osoby, přistupují přímo k databázi, mají ty persistentní metody a samozřejmě nějakou tu business logiku. A tady k těm čtyřem vzorům je potřeba samozřejmě nějak přistupovat, protože ty čistě řeší to, jak data z databáze nasypat do nějakého objektu. Neřeší to, odkud vlastně já se k těm datům chci dostat, nebo jak já se vlastně budu dotazovat pořádně. K tomu slouží nějaký spíš obecnější přístupy. Ta data access layer, to je obecný pojem, který znamená nějakou vrstvu v rámci aplikace, pomocí který jsem prostě schopný těm datům přistupovat. Je jedno, jestli to bude ten data access object, který je tam hnedka dál, nebo jestli to bude nějaká jiná vlastní implementace. Teoreticky je možný samozřejmě použít i přímo třeba table data gateway. Ten data access object v podstatě by měl fungovat samostatně, neměl by mít informace o tom, jak ta databáze vypadá, ale měl by vědět, jaký objekty v rámci té jedné domény fungují, jaký ORM-ko, jaký ten konkrétní z těch čtyř vzorů je tam použitý a podle toho ho využívat. Mělo by to být vlastně jednotný rozhraní k přístupu k těm datům, ať už vybírám nebo vkládám. Data Transfer Object je už jenom pro doplnění, používá se čistě ve chvíli, kdy potřebujeme vyměňovat ty data nebo ty objekty mezi různými subsystémy. Například, pokud vyměňuji v rámci nějakých modulů data, nějakých větších modulů, případně v rámci samostatných aplikací přes nějaký objekt příkladu. Ten data access object by měl mít to jednotné rozhraní. Je jedno, jestli v jedné aplikaci bude metoda pro vložení nějakého objektu nebo nějaké položky pojmenovaná create a v jiném insert. Důležitý je, aby v rámci toho jednoho jediného projektu to bylo pojmenované pokud možno jednotně. A je jedno, jestli použijete interface, abstraktní třídu. A obsahovat by měl teda hlavně ten základní přístup k těm datům, to znamená načtení, vkládání, aktualizaci, mazání. Může obsahovat i nějakou business logiku kolem, a to znamená, může tam být metoda
pro nějaké přepočty, nějaké grupování, aniž by se šahalo třeba do té databáze, ale pouze v případě, že to čistě souvisí právě s tou konkrétní doménou, ke který vlastně ten objekt přistupuje. Otázkou je, jestli může takovýto objekt komunikovat s nějakým DAO jiným. Ku příkladu budu mít v databázi uložený šablony pro e-maily, budu tam mít uložený nějaký data o uživatelích a chci to rozposílat. Pomocí kterého toho DAO bych tu měl vlastně přistupovat. Pomocí e-mailu chci rozeslat a e-mailový DAO si má šánu pro ty uživatele, nebo v obráceně chci prostě poslat maily, tak DAO uživatelů řeknu prostě pošli e-maily tady těm a tady těm uživatelům. A já si myslím, je to můj osobní názor, že by tady ta logika neměla v tom DAO být, protože to DAO opravdu by mělo sloužit čistě k té práci s těmi daty a združování v zásadě těch čtyř, maximálně těch čtyř základních vzorů. A tady ta logika, ať už bude nějakým prezenterem nebo nějakým jiným objektu, který bude tady tu konkrétní logiku řešit a do kterého třeba pomocí dependencí injection vlastně tady ty DAO by měly být stříknutý. To DAO by mohlo být použitelný jako nějakou službu, nebo mohli bychom ji použít jako nějakou službu v NETE. Konkrétně u nás v práci je to tak použitý. Nemyslím si, že to je úplně zdravý přístup, používat to jako běžnou službu a přistupovat k tomu odkudkoliv. Podle mě to je služba spíš interní, která by měla být používána nějakými business modely nebo business nějakou logiku, nějakými objekty. A použitá jako služba pouze v případě, že chci vyselektovat nějaký list a zobrazit ho uživatele, pouze v těch nejjednodušších případech. Doufám, že teda tady to bylo takovým trošku letem světem přes ty základy, nebo aspoň co já považuji za základy. Zeptám se teďka rovnou, jestli k tomu jsou nějaký dotazy k tomu, co jsem řekl doposud. Případně nějaký jiný připomínky k tomu dotazu. Dobře, nějaká implementace. Implementovat DAO neznamená použít doktrínu nebo použít jiný ORM framework. Neznamená to ani prostě generovat databázy z nějakého objektového modelu. Neznamená to ani prostě mít nějaký model, jako třeba v případě doktríny, ze kterého tu databázi vygeneruju. Znamená to čistě prostě dodržovat ty principy toho rozdělení té logiky podle těch základních vzorů. Všem samozřejmě otázkou je, jak filtrovat nebo jak řadit prostě ty výsledky, když pracuji třeba s nějakou tou kolekcí těch dát. A můžu samozřejmě to řadit přímo v kódu, prostě řeknu si, uživatelé chci vždycky podle příjmení třeba a nebudu to nikde řešit, žádný tabulce. Jenomže pak přijde uživatel a řekne prostě, já chci řadit podle něčeho jiného, nebo chci je filtrovat podle uživatelské role, tak samozřejmě jedna jednodušší varianta přidám do objektu, do metody, která selektuje všechny uživatele, nějaký parametry, popřípadě volitelný, a řeknu, chci to řadit podle tohohle, nebo chci to filtrovat podle něčeho jiného. Jenomže to taky není úplně čistý přístup, a prostě to DAO slouží, by nemělo řešit takovou logiku toho filtrování. A existuje nějaký návrhový vzor, který se jmenuje Pipes and Filters, který v zásadě říká, že vezmu kolekci, prožil mi nějakým filtrem a dostanu kolekci, která je ořezaná, ale co s tím filtrem prostě neprošlo. Je to poměrně jednoduché řešení a dá se použít nejenom na data, kterými vylezly z databáze, ale i na data, které jsem dostal třeba od uživatelů nebo z nějaké jiné služby, ani bych to tam ORM vůbec vlastně nějakým způsobem figuroval. Tady je znázornění, dostal jsem nějakou kolekci, ať už z data objektů nebo přímo z databáze. Mám tady nějaký objekt nějakého filtru, nebo může to být jenom metoda. Dostane kolekci, vrátí tu samou. Podobá se to třeba známému fluent interfaceu. Na konci mám vyfiltrovanou kolekci seřazenou tak, jak potřebuju. Není potřeba vlastně dál co řešit. Tady ta logika nebo nastavování tady těch filtrů záleží asi dost na aplikaci, kam je zařadit. Můžu si je zařadit do nějakého repozitory, můžu si je zařadit do nějaké logiky, můžu je použít přímo v prezenteru, prosím, mám tam filtry, filtrovací a nějaký objekt nebo nějakou službu, nasázím, dostanu, hotovo. Tam je otázka asi hodně filozofická, kam na základě konkrétní implementace a aplikace. Další věc, co celkem spekulovaná v rámci ORM, je, jestli je to efektivní. O
opět záleží na implementaci. A jsem schopen naimplementovat ORML podle těch základních principů tak, že to bude nepoužitelný, protože s každou změnou, třeba v případě Active Record, změním jeden atribut, pomocí setru rovnou provedu update na databázi, což asi nebude úplně inteligentní také používat, ale proběhne mi při 10 atributech 10 updateů, není asi úplně ideální. Zároveň při selectech nějaká implementace joinů, samozřejmě těch joinů může být hromada. Otázka je, jestli vždycky při každém selectu potřebujeme všechny, to znamená mít tam nějakou logiku implementovanou, která řeší, který joiny jsou konkrétně důležitý pro ten dotaz, který nejsou, a doktrína to věřím určitě nějak řeší. A řeší to i nějak net database, ačkoliv to asi není úplně ORM. A dalším problémem trošičku jsou transakce, které můžeme řešit buď automaticky, který si prostě ten framework nebo ta naše vlastní knihovna, ta naše vlastní implementace toho ORM pořeší automaticky, v závislosti na těch dotazech, nebo je můžeme spouštět manuálně. Tam ovšem zase je otázka, kdy je spouštět, jak je spouštět a odkud mít teda přístup k té transakci, což si myslím, že by ani vlastně být nemělo. Programátora, který čistě přistupuje k datům, nezajímá, jestli tam nějaká transakce je, on chce, aby se to uložilo, aby se to uložilo správně. A bez transakcí v zásadě by databáze asi ani nepoužívalo. Co může být nějaký další háček, kromě samozřejmě té efektivity, je, že můžu chtít tahat data z více úložišť. Jednou mám data v jedné databázi, po druhý v druhý, jindy to je nějaká služba, po případě chci ty data nějakým způsobem kombinovat. V tu chvíli je potřeba vzít si tu konkrétní implementaci a podívat se na to, co od toho požaduju a jakým způsobem vlastně mě ty konkrétní úložiště jsou nějakým způsobem nápomocný. Případně se dá samozřejmě použít nějaká univerzální enterprise služba, příkladu Oracle Service Bus, nějaký middleware, a to může být pro malý projekt určitě overkill. Dalším omezením jsou třeba cizí klíče, které na MySQL určitě nejsou. A v tu chvíli, jakým způsobem vlastně generovat v rámci ORM automaticky nějaký vazby, podle čeho zjišťovat, to je, jak jsou ty objekty provázané. Myslím, že adminer a inotorm odjevkovrány to řeší nějakýma. No, teď to mi vypadlo to slovo. Cizí klíče. Má to prosím vydefinovaný nějakou strukturu pojmenování, podle čeho to provazuje, jak pojmenovává ty jednotlivý sloupce cizí klíče a tabulky. Ale zase je to trošičku omezující třeba pro ty uživatele, ačkoliv se to dá třeba nějak měnit, mít prostě nějaký vydefinovaný, jak to pojmenovávat. Tím spíš, když pak člověk šáhá třeba do cizí databáze, kde je to pojmenovaný jinak. Další věci jsou třeba nějaké nepřímé vazby, když chci reportovat nebo získávat nějaké zajímavé data. Ku příkladu mám uživatele mojí sociální sítě a chci vědět, kde se právě teďka nacházejí a jakou mají třeba náladu. A nepotřebuju tam join na ty uživatele, protože v obou tady těch doménách vím, jakým uživateli to patří a chci to jenom prostě provázat. Nejhloupější ORM, jaký si dovedu představit, prostě tam ten join musí zákonitě přes ty uživatele udělat, ačkoliv je tam zásadně zbytečný, vím, že je to uživatel a můžu to přes ten jeden cizí klíč, který vede na stejnou tabulku, propojit přímo, aniž by tam ten join byl. Další věc je cache, o té se tady v zásadě moc bavit nechci, spíš jde o to, abych nepokládal dotaz dřív, než potřebuji ty data. Nějaký lazy loading, to řeší DBI, řeší to metadatabase, do kterého já to už ani neřeším, tam už to beru jako automatický. Dalším problémem může být potřeba psát si vlastně nějaký dotazy, protože ne, ORM není samospásný a je potřeba tomu používat vždycky nějakou knihovnu vedle, pouze pokud chci generovat si nějaký zajímavější reporty, na kterými prostě to ORM nestačí. V tu chvíli je otázka, jestli se teda použít nějakou ORM knihovnu. Pokud ano, tak by ta ORM knihovna měla mít samozřejmě nějaký přístup nebo nějakou možnost, jak si ty vlastní dotazy prostě psát. Potom samozřejmě záleží na databázi, implementaci a těch požadavcích, které vlastně na tu aplikaci mám. Protože ORM nemusí být vhodný na každou aplikaci, občas to může být zbytečný overkill. Pokud chce obyčejný blog, který mi bude vypisovat z databáze články, tak mi stačí ty database nebo DBI a nemusím řešit ORM, pokud prostě to nechci dál rozšiřovat.
končím teďka konkrétně přednášku a prezentaci. Zase, jestli máte nějaký dotazy k tomuhle tomu, co jsem teďka odvyprávěl, tak se prosím ptejte, já bych pak zkusil ukázat ještě nějaký kód. Dobře. Ještě by mě zajímalo, já teďka tady mám tak napůl připravenou ukázku na Netek Quickstartu. A přepsal jsem si ty dotazy, které tam byly na té datové kladby, aby to ORM bylo, nebo ta implementace toho ORM, který se tam může nějakým způsobem naimplementovat, zřetelnější. Samozřejmě v tomhle tom konkrétním případě bych sáhnul asi spíš po doktríně, než abych si to implementoval sám. A mě by spíš zajímalo, protože jsem tady tu konkrétní čas přesně nepřipravoval, a jaký z těch čtyř základních vzorů byste spíš chtěli vidět v rámci nějaké implementace? Všechny tři asi ne, spíš ukážu nějaký jeden. Tím, že doktrína řeší detailně, tak ten bych asi nechtěl ukazovat, protože by se ukázalo, že to nemůžeme implementovat tak dobře jako doktrína. Ale můžu ukázat, řekněme, DAO a nějaký Table Data Gateway a Raw Data Gateway. A když se tady podívám, co mám nějaký abstraktní repozitory. Tak, zvětš písmo. Jo, já můžu na to. Kde to teďka najdu? Ach jo. Takže size. A nějaké tohle, co by ho mohlo stačit. Je to tam vidět? Je to vidět, nebo ještě trošičku víc? Co to jsou? Mám tady nějakou abstraktní repozitory a v zásadě si mi trošičku očesal oproti tomu, co je Quickstart na GitHubu a místo data database connection, tady mám DB connection. A já tady ještě ukážu, jak ta aplikace vypadá. Je to úplně jednoduchý, je to Quickstart, který je popsaný v dokumentaci na stránkách nete. Já tady ukážu přístup k jednotlivým taskům. Teďka tady přistupuju celkem ošklivě, že prostě tady mám přímo nějaký typy UM používám. Používám tady přímo daytime, což vlastně úplně na škodu není. A potom, když se podívám do presenteru, tak tady používám nějaký pole, nějaký IDčko a to IDčko mi vlastně přímo odkazuje do databáze. Což prostě mně se úplně nelíbí, že IDčko, nějaký pojmenovaný klíč, musí být stejně to pojmenovaný v té databázi. Já prostě chci akorát najít podle IDčka nějaký list, nějakých úkolů a je mi jedno, že prostě v té databázi je to IDčko, a jestli je to tam pojmenovaný třeba hash nebo úplně jinak. Tak jak by se to dalo zjednodušit? Nechci tady žádný pole, fajn, scrollnu, dám sem IDčko, tady napíšu něco jako ID, musí být nějaký integer, dostal jsem ho na vstupu. Tady samozřejmě by mohlo být spíš ještě pojmenovaný místo find by, obyčejný find, protože hledám konkrétně jeden prvek. Ještě jenom, abych to uvedl trošku do kontextu. Tady z té repozitory v tomto konkrétním případě mě teda slouží jako Raw Data Gateway, protože chci přistoupit k jednomu jedinému prvku a chci dostat jeden jediný prvek a vybírám ho tady pod IDčka. Fajn. Tady to trošičku ořízneme, zjednodušíme. A další věc, mám tady nějaký fetch,
To už je zase konkrétní implementace té databázové vrstvy pod tím. Tady je trošičku na škodu, to asi úplně neukážu. Tady by se dalo krásně ukázat, jak by mohla fungovat ta cache nebo nějaký ten lazy loading, protože já v podstatě nechci vědět o tom, že tam nějaký fetch musím prostě dělat. Já chci tady prostě najít a chci zjistit, jestli tam něco je. Můžu se to teda udělat. Fetch můžu udělat rovnou tady. Tím bohužel teda ztrácím možnost nějakého fetchování pro příští dotazy, ale v případě, že se dotazuju na tu jednu konkrétní, tak řekněme si, že v tomhle konkrétním jednom případě mi to vadit nebude. Načítá ten list, tady zjišťuju, že vlastně potřebuju jenom title. Nic jiného mě v zásadě nezajímá, jestli tady dobře koukám. Fajn, já bych si mohl říct, že tady v tom repozitoru nebudu načítat prostě úplně všechno. A nebudu si načítat jenom ten title. Ale to přece nechci. Ne, ten database by to udělalo tak, že tam tady tu sekci vlastně vůbec neřeší. A pomocí nějaký vlastní interní cache si to tam vyřeší pro příští dotazy. Nejadá se prvního. My bychom si to mohli, ale my tady furt vlastně, i když se snažíme implementovat nějaký RML, tak tady furt přistupujeme k nějaký konkrétní debirou. Máme tady nějaký list, který jsme si vyselektovali a přistupujeme tady zase k názvu title, který je v databázi. A já nechci vědět, jak ta databáze vypadá, tak tady můžeme vytvořit nějakou konkrétní doménu. Dejme tomu, že se bude jmenovat jednoduše list. Myslím, že tam některé něco nepojmenovalo nic vědně. Jo. Tak fajn. A teďka tady pro jednoduchost vytvoříme konstruktor, do kterého si předáme nějaký pole dat. My zatím vlastně nepotřebuji psát, nepotřebuji si to někam ukládat, mě spíš jenom zajímá to, aby dostal nějaký objekt, do kterého si ty data potom můžu vytáhat. Takže tady nebudu vracet nějaký fetchnutí data, a budu chtít vrátit new. Jo, vidíš. To se mi stává pořád, že to první nám nevíme. Tak. No, v rámci vlastně tady té jediné služby, kterou mám v konfiguračním mailu zaregistrovanou, tak dostávám zpátky jenom nějaké moje doménové objekty. Tady si dám row, aby tady byl tuším tu array, výborně. V tu chvíli mám nějaký akorát doménový objekt, nevím vůbec, jaká databázová vrstva je pod tím. Teoreticky v tomhle dotazu bych si to mohl v tuhle chvíli klidně zase nahradit za nějaký database, mohl bych si tam dát mohl bych tam použít vlastně v zásadě klidně čistě PA-kový funkce pro práci databází a navenek dostanu pouze doménu. V tu chvíli tady dostanu nějaký list, to je nějaká doména, false to nebude. A neřeším. Mám tady ale jeden takovou drobnou chybu. V tuhle chvíli, když se mi nepodaří nic načíst, prostě pro tajíčko tam nic nebude, tak tady v row budu mít false, což byla vlastně očekávána hodnota. Tak já si tady použiju ternární operátor. Tady na tom místě bych si mohl klidně vyhodit nějakou svoji speciální výjimku.
třeba ale v tom, ale když si tady ošetřuju v tom prezentu tu správnou hodnotu, tak tady už toho příkladu, který je na výrobu, asi je nastavovaný nějaký view. A do toho já žádu prostě nechci teď. Ať se podívám, co mi to udělá, než to zkusím přinačít. Předpokládám, že mi to spadne, ok, mi to ladí. Protože se tomu něco nebude líbit, předpokládám, že by to mohlo být, aha, tak ne. A asi se tomu nebude úplně líbit to, že ta doménová třída vlastně vůbec nemá ten titulek. A ve výsledku já si tam ani ty data nějak neukládám, neutrikuju, já nějak právě tomu konstruktoru předhazuju. Ale tady to je úkol, který já jakožto programátor, který se snaží naprogramovat pouze tu ORM vrstvu, nepotřebuju řešit, to můžu přehodit na nějakého kolegu, který se to naprogramuje. Bude potřebovat. Jak by to mohlo vypadat? Jednoduchý přiřazení data tam jsou. A teďka tady můžu generovat nějaký getry, setry. Ale to se mi taky úplně nelíbí. A ta třída by prostě hrozně nabotnala kódem, který se v podstatě duplikuje. Zároveň ta doménová třída tady dostává vlastně nějaký pole, kde klíčem jsou samotné názvy sloupečků v té tabulce. OK, furt to má souvislost nějak s tím ORMkem, tak nebudu chtít mít v konstruktoru počet parametrů, kolik je sloupečků. Za první mi to připadá jako hloupost, za další s polem můžu víc korigovat a přidávám sloupečku, je potom jednoduchá záležitost, nepotřebuji rozšiřovat parametry, konstruktoru jedné třídy, případně více tří. Teďka pro jednoduchost tady udělám jenom ten title, který jsem tam vlastně někde sebral. Tady se dotazuju vlastně na ty tásky toho konkrétního listu. Akorát, že tady v tom listu už v tuhletu chvíli nemá debirou, který jsem se tam dal předtím, ale mám tam ten list domain object. Tak potřebuji zase přepsát další metodu tady. A tady po mně zase budete nějaký IDčko. V tuhletu chvíli vlastně tam žádný getter, ať už magický nebo jakýkoliv jiný, nemá. Můžu si zase vybrat hladinku, ale není potřeba, vím, že to tam chybí. Přepsali jsme si teda tu logiku, která tam se vlastně ukazovala tím, nebo to, tu
pracovali s nějakou Dibirou, se kterou programátor pracovat nechce, chce být nezávislý na co má vlastně pod tím. Dokonce, kdybychom tam měli nějakou jinou knihu, která bude pracovat s nějakým API, tak tam nebude Dibirou, která vlastně s restovým API neumí pracovat, ale bude tam nějaká ještě jiná třída. Tady to nám zajistilo to, že máme nějakou list domén, kterou jsme si napsali sami, do který akorát chceme přidávat nějaký pole dát a pomocí getu se to z toho dostaneme. A v tuhle chvíli to repozitory a zase tady na find all, který vrací typy fluent, ty dvě metody, to find a task of, jsme si přepsali tak, že fungují v zásadě jako DAO object a zároveň nebo respektive ten list repository, tady s těmi dvěma metodama funguje jako DAO object. Zároveň se dá považovat, že ta find funguje jako raw data gateway a tasks of funguje jako table data gateway, ale ne nad listama, ale nad jednotlivými taskama. Tam už je potom další otázkou, kam umístit tuhle tu metodu, jestli je to součástí nějakého repozitáře těch jednotlivých listů, těch úkolů, nebo jestli je to vlastně metoda, která by měla být v repozitáři tasků a ví o tom, že tam je nějaký list, do kterého můžou spadat. To už je asi otázka, kterou aktuálně nechci odpovídat, protože takhle jsem to našel v Quickstartu napsaný a nechci se mi to teďka přepisovat. Takže jestli ještě k tomu máte nějaký dotazy, já bych možná pomalu skončil, David dorazil. Chtěl říct kouzelník. Kouzelník dorazil. Takže jestli máte ještě nějaké dotazy, připomínky, tak se ptejte, připomínejte, kritizujte. Tak co teda používáš ty z toho? Co z toho používám já? No, z těch vzorů, co jsi říkal. Zatím na jednom projektu jsem používal ActiveRecord. Za prvý z toho důvodu, že to tam částečně bylo implementovaný. A z druhý, protože když jsem v tu chvíli, tak nějak to bylo docela dlouho, to je dneska, takže jsem s tím začínal a implementace byla pro mě osobně poměrně jednoduchá. Dneska, když bych se rozhodoval, tak bych použil asi všechny čtyři v závislosti na tom konkrétním použití. Osobně bych možná spíš dokonce žádnou po samotné doktríně, pokud by to ten projekt umožnil, pokud je to samotný projekt. Tady to je opravdu v případě, že chci třeba kombinovat víc zdrojů dát, nebo mám nějaký legacy projekt, který prostě chce trošičku si upravit, případně tam přidat nějakou novou funkčnost. No. Já bych ohledně toho filtrování si trošku to necítí k tomu měl nějaký dotazy. No. Ty jsi tam ukazoval to filtrování a přirovnával jsi to k nějaké kolekci, kterou získáš z toho DAO. No. Já bych byl co se týče tohle trošku razantnější. Já razím to, že bys měl mít pokud možno víc tříd než míní, který dělají co nejmín věcí. To znamená, že nějaký single responsibility. Mm-hmm. A z toho vyplývá, že když máš nějakou takovou logiku, tak je vždycky lepší napsat nějakou další třídu, která ti bude nějakým způsobem řešit třeba nějaký propojení těch dvou konkrétních DAO, když máš nějakou společnou operaci mezi nima. A co se týče toho dotazování, tak já konkrétně to řeším tak, že nepíšu ty konkrétní dotazy do těch DAO objektů ani do těch repositories. Prostě já nedědím. Ale píšu si na každý ten dotaz třídu, nebo popřípadě, když jsem jiný, tak si to napíšu přímo na tím DAO, protože tam je nějaký to rozhraní na to vytváření toho dotazu. A potom dělám to, že ten, co se týče toho dotazování toho ORMka, tak na to je vzor, kterému se říká query objecty. A takový query object v podstatě je nějaký set filtrů, nebo to může být v podstatě zabalený SQL dotaz, nebo nějaká ta abstrakce pro tu konkrétní ORMa. A to se potom předá tomu DAOčku a z toho DAOčka mě vyleze nějaký result set. A ten result set už je potom vyfiltrovaný a já si akorát můžu udělat to, že to proženu nějakým stránkováním nebo řazením na úrovni prezentu. No jasně, ale tady ten query object, o kterém jsi mluvil, tak ten je zase závislý dost na té databázi, ne? To nemusí být, protože jednak záleží na implementaci, že jo, ale co se týče doktríny, tak tam v podstatě takový query object by nejspíš obsahoval ten jejich abstraktní jazyk nad těma entitama. To znamená to domain query language. Jasně. Tak velko. Takhle, já jsem se tady pokoušel, nevím jak moc teda úspěšně,
ukázat i to, že v podstatě můžu v rámci toho jednoho DAO mít pod tím dvě vrstvy. Jednu, která si tahá ty data z databáze, a druhou, která si je může tahat klidně z nějaké webové služby. Například budu mít nějaký svoje uživatele a zároveň uživatele u někoho jiného, nebo budu řešit tu aplikaci pro někoho dalšího. Tady těch cizích služeb může být dokonce klidně víc. A v tu chvíli já jsem dost závislý na tom, jaká ta služba je, jakou knihovnu té komunikace vlastně používám. A nejsem si jistý, jak bych tam tady ten query object asi použil. V tu chvíli já bych si žádnul fakt po nějakým úplně jednoduchém objektu, nějakého filtru, který je to buď prožené nějakým sortem přímo PH-kovi. Na druhou stranu je pravda, že výhoda tady v těch filtrech je, že můžu čistě nasázet, pokud je to čistě pro databázy, order by do SQL, případně ty věry klauzule. Tam opravdu záleží na tom, s čím pracuješ. To jsem se tady několikrát zmiňoval. Jo, to s tebou souhlasím. Ono je důležité rozlišovat, jestli máš tu databázi nebo máš nějaký externí zdroj. Ono hlavně, co se týče toho ORMka, tak to v žádném případě asi důležité říct, že to v žádném případě není silver bullet, ale že je to prostě, má to řešit jenom persistenci těch objektů do databáze a zpátky. Vždycky tam nějaké ty SQLka budou a je jenom na vás, jestli se jim budete vyhýbat a bude na tom trpět nějak výkon, anebo prostě přijmete fakt, že tam ty SQLka jsou a že ta abstrakce není dokonalá. To je to, co jsem tam v podstatě říkal u těch úskalí, že je prostě opravdu můžu chtít se dotazovat nebo sestavovat si ty SQL sám. A to většinou bývá na těch větších projektech, případně když píšu nějaké rekurzivní dotazy, ale v případě, že opravdu si budu dělat nějaký CRM, tak prostě tam není potřeba řešit, tam téměř není potřeba řešit nějaký samostatný vlastní dotazy, tam si věřím tomu, že obyčejným jednoduchým ORMkem bych si asi vystačil. Jestli ještě někdo jiný nějakou otázku, nějakou jinou připomínku. Já teda poděkuji za pozornost a doufám, že bylo alespoň trošku